Přátelé, milí diváci, je tu dnešní Jak to dopadlo a musím říct, že bude úplně jiné než ta, na která jste zvyklá, protože to dnešní Jak to dopadlo přinese člověka, který ve studiu vlastně vůbec nebyl, ale napsal nám několik e-mailů. Tak s námi zůstaňte, protože přijde bratr svého bratra, přijde Adam a dávejte dobrý pozor, v jaké souvislosti. Zůstaňte s námi až do konce. Když mladý muž napíše, že má nějaké představy o životě a jeho partnerka má trošku jiné představy a přitom se milujete, ale na druhé straně nejste schopni se shodnout v žádné věci, tak pro mě je to vlastně jediná otázka, která z toho vyplývá, proč jste spolu? Proč jsme spolu? Z mé strany to je o tom, že partnerku miluju, doufám, že i z její strany je to o tom. Mm-hmm. Ale vždycky to dopadá, takže sice ty problémy jsou, máme je, víme o nich, ale vždycky to dopadá, takže prostě, když to chci utnout, dejme tomu, tak ona přijde a zase mě si udobří, dejme tomu, prostě nějakýma těma ženskýma zbraněma, že jo. Myslíte v posteli? Myslím v posteli, ano. No, tak... To, že ženy to umí s muži, to je pravda. To se tak říkává, tak Adriana nebude asi tak velkou výjimkou. A mě by teď zajímaly takové ty běžné věci, jako když se sejdete doma. Vy bydlíte ve společné domácnosti teďka? Jako bydlíme, ale ono to někdy tak ani nevypadá, že bydlíme ve společné domácnosti. A, protože jako ty hádky někdy... Jako je to horší než pes a kočička, jo? Když se hádají. No, někdy jo, ale zase pak jo, ono je to jak na houpačce, když řeknu. Prostě pohádáme se, pak je to zase dobrý, udobříme se a pořád nemůžeme najít nějakou tu schodu, aby to bylo prostě vyvážený. Když se do sebe dva lidi zamilují, jako vám se to stalo jak to? Jako člověk, prostě vy jste potkal Adrianu, Adriana potkala vás, zamilujete se, vyspíte se spolu, já to teďka nazývám tak, jak to je, zjistili jste, že vám to vyhovuje v sexu a teprve pak jste utvářeli ten společný život? No, nějak tak to bylo, no, protože my jsme se poznali víceméně přes kamaráda na diskotéce a víceméně po té diskotéce jsme se pak nějak asi po týdnu sešli a začali jsme nějak spolu komunikovat, pak jsme se nějak zblížili a začal nějaký kvázi takový ten vztah, že jo, který postupně jakoby ze začátku byl hodně o těch intimnostech a takhle a prostě časem jsme začali nacházet i ty věci, které prostě mezi náma nějak nefungují a z kterých vznikají pak ty hádky, ty nedorozumění. Já když teďka půjdu kruček po kručku a budu už rozebírat ten váš e-mail, protože vy jste to popsal docela hezky, vypadalo to, jako kdybyste si kreslili svůj domeček, protože já musím na vás říct, že jste architekt, takže jo. Vlastně vy většinu času můžete trávit doma, protože si malujete doma, nemusíte chodit úplně k vám do kanceláře, což je výhoda. Vy můžete práci dělat kdekoliv. No ono víceméně to moje povolání poznačilo i ty mé představy nějak si do ty budoucnosti, jak si představuju tu budoucnost víceméně o tom bydlení, o tom rodinném životě nějakým a to je taky důvod, proč víceméně v téhle věci se jakoby s partnerkou neshodneme. No. Takže já se vrátím k tomu vašemu mailu, kde vy jste to hezky popsal. To jsou ty věci, kdy vy jste si vysnil, že někde na samotě si tak nějak postavíte svoji roubenku, dřevěnici, budete tam mít kus přírody, lesa, aby vám to vyčistilo hlavu, protože jste říkal, že mezi lidmi úplně nemusíte být, že teda jednou tam budete vychovávat v přírodě děti a bude to všechno fajn. Když to Adriana má úplně jinou představu. Městský život, kousek od metra, byt, prostě tak jak žijete teď vlastně, ano. Když to zjednoduším. Městský typ člověka, samotářský typ života člověka, to jste vy. Tak jak se takový dva lidi vlastně shodnou? Protože to je docela zásadní věc, na které se vlastně vy neshodnete. No to je docela zásadní věc, no. Právě proto jsem i tady, že jo. A proč jste se ptal, že proč jako by jsme pořád spolu, tak
asi to připisuju hlavně tomu, že když prostě já to chci utnout, chci to skončit. A už jste to měl v hlavě takhle? Už jste si řekl, s Adrianou se rozejdu, nebudu s ní? Už jsem prostě to několikrát takhle prostě chtěl utnout, ať si jdeme každý svojí cestou. A vždycky nastala ta situace, že prostě přišla, zase mě nějak svedla, dostala do postele a takhle jsme se... A vy jste neodolal. No tak Adriana je hezká ženská, takže to jako těžko odolat, jo, ale... Uh-huh. A tak potom zase sednete na ten lep? Zase sednu na lep a zase se vezu v tom, z čeho jsem chtěl vystoupit. Uh-huh. Vy jste popsal v tom mailu takovou jednu hrozně hezkou věc a to, že příkladem jsou vám vaši rodiče, že až se jednou oženíte, tak byste chtěl mít manželství na celý život, že maminka s tatínkem takhle vlastně žijí a je to hrozně fajn, že vás dobře vlastně vychovali. To je hezká představa, ale k tomu potřebujete právě ten protějšek. A mě by zajímalo, když člověk, který má vysokou školu, má svoje jasné představy a asi jste měl vždycky kolem sebe i nějaký přátele, jestli nebyl někdo, kdo řekl, hele, ale Tomáši, prostě Adriana se k tobě nehodí, ona fakt chce být úplně jiná, protože Adriana je opravdu městský typ a to vám teďka říkám sám za sebe, protože moje kolegyně, ta si tak nějak jako... Nechci říct slovo prověřila, ale samozřejmě my se na to zaměříme a ona fakt z bytu vždycky odejde na metro, teď je, jako kolikrát přijde domů, aby se převlíkla jenom, protože jde s kamarádkama. Všechno má tak nějak po ruce. Mm-hmm. A vy si dokážete představit takového člověka přesvědčit a teď narážím na to, že ona vás vždycky tak nějak jako polapí zpátky, že fakt jako ustoupí a že se odstěhuje někam na samotu do Roubenky? No právě mě to, prostě já to pořád zkouším, pořád si ji nechci vzdát, protože pořád věřím tomu, že jednoho dne, pokud teda mě má tak ráda, jak říká, tak věřím tomu, že prostě jednoho dne na to přistoupí, že si uvědomí, že mám pravdu, že ten rodinný život je prostě lepší někde prostě mimo nějakého velkoměsta, protože ve velkoměstě dneska jako je dobrý bydlet v centru města, jo? Máte blízko do práce, všechno, ale když myslíme na budoucnost, chceme vychovávat děti, že jo, tak nechci je vychovávat někde, kde furt jezdí auta a prostě velkoměstský život. Jasně. Jinými slovy, nejste architektem proto, abyste nemohl si nějak rozhodnout o svém bydlení. Prostě asi toto vy máte v sobě ta představa Roubenky a já tomu říkám Roubenka, jako on je to teda docela, ten váš nákres, to je docela honosný dům, ale je to dřevěnice, je to samozřejmě dřevěnice. Je to většinou ze dřeva. Ano, na sklo a je to prostě hezký, jako povedlo se vám to, co by za to kdo dal, za takovej návrh, ale zase na druhé straně, k čemu je vám návrh, když nebudete mít tu ženu, kterou milujete? A to je moje otázka, milujete Adrianu? Miluju. A miluje ona vás? No, tak zatím jako nedala mi pocítit, jako vždycky se vrátí, tak asi jo. A teď se dostanu ale k dalším věcem. A odpusťte mi tady tu otázku, kterou vám položím. Proč si myslíte, že se do vás Adriana zamilovala? Jste tak bezvadný milenec? Tak to bude muset posoudit ona. Já se jí na to zeptám a ptám se na intimnosti, ale mě by zajímalo, jestli chlap jako vy přemýšlí o tom, proč se do něj zamilovala taková žena. No, abych pravdu řekl, tak moc jsem nad tím neuvažoval, protože jako, jak jsem mu říkal, Adriana je hezká ženská a prostě mě to imponovalo, že se do mě zamilovala, imponuje mi to. A není to proto, že jste architekt a vyděláte docela slušný peníze? Myslím si, že asi ne. Jako, ona je taky schopná ženská, že jo? To takže, jsem neřekl, že ne, ale... Jako... Takže myslím si, že jako o těch penězích to úplně nebude, ale jako nemůžu úplně stoprocentně říct, protože to nikdo nemůže stoprocentně. Jasně, ale mě by zajímalo, jestli jste přemýšlel o tom, proč mi má ta Adriana ráda. Člověk si to tak jako většinou řekne, jako i já jsem byl ve fázi, kdy jsem si řekl, co jsem tomu člověku, který se mnou je, jako na mě líbí, nebo proč se mnou je, nebo tak... Já si myslím, že to je běžná otázka pro sebe sama, jako teďka myslím. Tak jako nikdy se nestěžovala ani, že by něco chybělo, dejme tomu v posteli, že by něco scházelo,
materiálně, takže já si myslím, že hlavně kvůli tomu, no, že je spokojená. Prostě si vás vybrala. No prostě asi jo, no. Tak a teď zase zpátky k tomu vašemu e-mailu, protože v tom e-mailu se potom objevovaly takové ty, já tomu budu říkat banální věci, ale je to tak, že vy se neshodnete ve filmu, když si chcete vybrat, abyste si pustili. Vy nemáte zájmy žádný společný, ani sport, ani kulturu, vy se neshodnete na divadle, vy se neshodnete na muzice, vy se neshodnete vůbec na ničem, dokonce, a to mě překvapilo, vy když máte prosbu, že máte chuť na něco k jídlu, vy nejste ani schopní se dohodnout, do jaké půjdete restaurace, protože prostě jste úplně rozdílní. Hmm. Jak to může fungovat do budoucna? Vy vlastně, promiňte, jediný, na čem se shodnete, je sex. Víceméně jo, no, protože Adriana moc ani nevaří, jo. No a není to pro vztah jako a pro budoucí manželství třeba jako málo? Tak určitě asi jo, ale tak říkám, už jsem nějak tak zvyklý prostě v tom vztahu, nějakou dobu nám to trvá a... jako... Ale to jo, vy spolu nejste týden, vy spolu nejste měsíc, vy jste spolu dlouho, jako už, no, už, no, je, to, právě, no, už že... je to vlastně přes rok, jako, jo, takže to není prostě málo. Není, no, a právě kvůli tomu, že prostě jsme spolu už nějakou dobu, tak už bych přece jenom, není mi 20, že jo, takže už bych chtěl prostě něco plánovat do budoucna, nějaké věci a že začneme trošku jinak pracovat na tom vztahu, aby se to prostě někam posouvalo, někam, kam chci já, řeknu to takhle, trošku. Proč jste mi napsal ten e-mail? No, napsal jsem proto, aby jsem prostě Adriáně dal najevo, že ne všechno, co jakoby dělá, nebo jak to mezi náma funguje, tak jsem s tím spokojený. A chci prostě to změnit. A když to nejde, prostě jakoby řeknu to tak, že po dobrým, že když... My jsme se o tom několikrát bavili, ale prostě nikdy to nějak nepadlo na úrodní půdu. Takže proto jsem si myslel, že možná touhle cestou by to šlo. Víte, co mě překvapilo? Mě překvapilo to, že když jsme se rozhodli, že pozveme Adrianu, takže se tomu vlastně vůbec nebránila. A mě to hrozně překvapilo, protože kolegyně s ní samozřejmě mluvila. To, co říkáte vy, vlastně v růžovém, protože to říkáte v bledě modrém, v růžovém to říká ona naprosto stejně. To znamená opravdu teď, když to shodím celý ze stolu, tak jako vy si vlastně nerozumíte, ale vášeň je silnější než vy dva. Přesto všechno Adriana si myslí pravý opak. Ona si myslí, že vy se přizpůsobíte. Tak budeme muset hledat nějakou zlatou střední cestu. Ale víte, co je zvláštní? Zvláštní je, že ani vy, ani ona jste nám nikomu neřekli jednu docela zásadní věc, kterou já si sebou nesu už sem do studia od samého začátku. A já se k té věci dostanu posléze. Ale je pro mě překvapením. Velkým překvapením. Teď nevím celkem. No, to určitě nemůžete, o čem mluvíte, ale... Samozřejmě to asi nevíte, nebo aspoň spoléháte na to, že to třeba nevím. No to nevadí, to je jedno. Adriana je tady, to jsem chtěl říct. Adriana přijde, s Adrianou budeme povídat. Adriano, prosím. Stále sledujete dnešní, jak to dopadlo, a ještě pár okamžiků vás dělí od schůzky s naším dnešním hostem, a tím je Adam. Tak s námi zůstaňte. Večer. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer, posaďte se. Ahoj, Zlato. Ahoj. Vysvětlíš mi to? Co, to, že jste tady ve studiu? Ano. Mohla jste se bránit? Nemusela jste sem chodit, vy jste se ale nebránila. No, ona se nebrání moc často, no. No, teď to jako myslíte zase trošku jinak. Já bych to řekl jinak, vy se nebráníte, když ona chce. Dobře, dejme tomu ano. Tak. Úplně jednoduchá otázka, úplně na samý začátek. Vy Tomáše milujete, Adriano? Ano, miluju Tomáše. Takže jenom vrátím se na tu diskotéku, kde jste se poznali, tak on tam šel s kamarády, vy jste tam byla s kamarádkama, slovo dalo slovo, aspoň takhle to říká teda Tomáš. Začali jste se tak nějak víc bavit. To souhlasí vše? Ano, ano. A drink, telefonní číslo.
bezvadný. No a potom se vám teda zhruba po týdnu, jestli si to pamatuju dobře, ozval a šli jste spolu na kafe a začala love story, tak nějak. Ano. Dobře. No, co kamarádky říkají na to, že jste s Tomášem? No, moje kamarádky jsou nadšený, že jsem s Tomášem. Spoustu mých kamarádek prostě mají podobný typy mužů, jako je Tomáš. Takže... Takže nemáte ráda sportovce, svalovce, když to řeknu takhle? No... Já když se dívám na vás, tak jste taková jako vymoděná modelka. No, ale ano, ty muži jsou hezký, ale spíš jsou takový nepoužitelný, jako... Nepraktický. Nepraktický, ano. Bez peněz. No to promiňte, ne. Že to říkám tak, jak to je. No, zeptám se vás na rovinu a promiňte, že jsem hnusnej. Možná to působí, že jsem je nevychovaný, ale kdyby nebyl architekt a nevydělával ty prachy, který vydělával, když to řeknu zjednodušeně, a byl by třeba, a teď mi odpuste všichni, kteří tu profesi děláte, byl by třeba řidič u dopravního podniku, byl by prodavač nebo prostě něco takového, bylo by to fajn? Byla by to vaše partie? No, tak... Ptám se na rovinu. Marianka se mnou není kvůli peněz. Ale počkejte, teď se ptám s dovolením já se ptám na rovinu. Myslím si, že muž by se měl o mě prostě postarat finančně, já taky vydělávám jakoby docela dost peněz. To je pravda, ano, ano. Vy se o sebe dokážete nemyslím, postarat sama. To si dokážu postarat, ale myslím si, že ten muž by mi měl dát prostě všechno to, co já potřebuju, že jo, nějaký nadstandard a nebyla bych žádným prostě člověkem, který ty peníze nemá. No, ty se nemáš špatně, máš se špatně. Já vím, ale tak to neříkám, že jo, ale kdybys prostě... dělal zedníka nebo cokoliv jiného, že jo, tak... Ten si vydělá. No, tak bych se mnou nebyla. Prostě, jako nehodí, že jo, já prostě si tohle nedovolím, že jo, já mám nějaký postavení prostě a... Takže kdybych jako byl nějaký zedník třeba, jo, a vydělám, zedník taky nevydělává špatně, tak jako ale se mnou nejsi. Ale já bych se vydělávala víc než ty a prostě to takhle nejde, já tě přece nebudu živit. A máš nějakou představu, kolik vydělá takový zedník, dejme tomu? Ale mě nezajímá nějaký zedník. Tebe nezajímá. Já se nepohybuju mezi zedníkama. No, to vím, no. To je vidět. Ty se pohybuješ ve vyšší společnosti. No, tak jste architekt, že jo? No jo, to jsem, no, ale docela mě překvapuje, že odsuduje lidi, kteří prostě musí, dejme tomu, těžce pracovat a taky ty peníze vydělají, že jo? Já s váma souhlasím. To jako... Každá profese, bohužel... Je spousta profesí, já to teďka zhodím úplně jinak a byli jsme toho svědky, spousta profesí, které jsou strašně důležitý, ale nedoceněný. Je to tak? A těch lidí si vážím daleko víc, než potom někoho, kdo se tváří jako zbohatlík a teď to neberu na vás dva, ale prostě neumí potom s těmi penězi vlastně ani pořádně jako hospodařit a je marnotratný a... No ale dobře, vyděláte si peníze, proč byste nešla na kosmetiku pětkrát týdně, proč byste si nekoupila botičky, proč byste si nekoupila, nevím, šperky a takové věci. Mám na vás jednu takovou otázku a neberte to jako chyták. Kdy jste co koupila Tomášovi? No, když měl narozeniny, že jo, tak jsem ti koupila tu košili a kravatu a to už... A jen tak dárek, jenom tak jako, že prostě to ne. Tak. Na to je chlap, aby ženě kupoval dárky. Svým způsobem, ano. Protože Tomáš, když jsme si psali mail, tak jsem se ptal, jako jestli vás zahrnuje láskou nebo to. A on říkal, že teda i dárky máte ráda, že vám vždycky chce udělat radost. Já myslím, radost. Že každá žena má radost. Ale on taky řekl, že vám dá krásný dárek a že vy jste schopná mu říct, že by už měl vědět, že třeba milujete jinou barvu nebo něco jiného. No a to je celý Tomáš prostě. On prostě se mnou je přes rok a ví prostě, co se mi líbí, nebo jo, furt mě prostě jakoby kontroluje věci a potom prostě jde a koupí mi prostě, já nevím, modrý bačkory, když ví, že modrou nesnáší prostě. A potom se strašně diví tomu, že já prostě po něm křičím, jo, ale on to prostě dělá všechno na schvál. A já jsem posledně od tebe dostal k narozeninám čokoládu. Dostal jsi ode mě košili? No ale, to bylo na meniny, ale teďka na narozeniny. Prosím jsem dostal čokoládu. V 7 večer si donesla tak čokoládu. Tak jsi si nemusel brát? No, my to máme doma zařízení trošku jinak, jakože nezáleží, jestli ten dárek stál tolik nebo tolik, ale že si člověk vzpomene. Ale to je jedno, to není vůbec podstatný teďka to, co jsem řekl. Podstatnější budou věci, ke kterým se dostaneme a musím říct, že pro vás mám ohromný překvapení, protože já jsem osliboval divákům, ale pro vás to bude taky překvapení. Nicméně,
Mě by fakt, Adriano, zajímal ten společný život, protože na jedné straně Tomáš napsal proto, že má představu o svém životě, o své budoucnosti. A teďka budu říkat zase o té roubence. Vy jste to nazval roubenka. Jo. Já když mi potom přistál opravdu ten projekt, tak jsem si říkal, pane Bože, kde je to slovo roubenka? Jako to s tím nemá nic společného. Je to prostě dřevěno skleněná vila, budu říkat. Ale dobře, ale je krásná. A zase na druhé straně už jsem si dával dohromady to, co jste vyříkala mé kolegyni, že prostě Tomáš ví, že chcete bydlet v tom bytě, kde bydlíte, protože ten byt je prostě 200 metrů od metra, že jsou tam všechny obchody, bydlíte vlastně v centru, když to zjednoduším, a že ten byt je udělaný přesně podle vašich představ a prostě, že se nikam ani stěhovat nechcete a tak dál, a tak dál, a tak dál. Vy skrz člověka, kterýho milujete, vy byste se neodstěhovala do vlastního domu? Ne. Prostě ten ale pro děti třeba je to taky jako fajn přece. Jako, Tomáš vám koupil auto. Máš úplně něco jiného bydlet na... Moje děti nebudou žít jako nějakého Mauglí tamhle v pralese. Ale, a zase moje děti nebudou žít v centru velkoměsta, kde prostě škodí zdraví všechny, jak a jezdí auta. A všechno jako dokáže takový klíště? No, klíště? To si... No, samozřejmě. Prostě jako, je to strašně nebezpečný. Já si myslím, že na klíště ještě nikdo nezemřel. Ale tak to zase jo, ale počkejte, ale to mi chcete říct, jako, že vy teďka jako se nechcete stěhovat jako... Kvůli klištěti. Ne, to není, to je prostě jenom jedna Adriánko, věc z těch tisíce věcí, ale jo. Klišťata jsou i ve městě. No, ale je jich tam méně než prostě v nějakém pralese. Počkejte, ale tak, já stavět v pralese asi nebudete. Jako. Ale prostě nikdo tam není, já nebudu nikde bydlet, jak... Tak máme auto, ne? Tak se dostaneme do Prahy. Ale já jsem zvyklá, že prostě mám metr před barákem. Ale taky tam máme betonovou džungli před barákem. Co kecáš, máme balkon s výhledem do parku. Tam no, je stromů tak... dost, záhony tam jsou. Můžeš tam být od rána do večera na tom balkoně, snad ne? No a právě já budu chtít být na terase. Tome, prosím u rodinného domu. To nemá vůbec smysl, to je furt dokola. A chcete spolu být nebo spolu nechcete být teda? No jako samozřejmě, že jo. Ano, sama. Akorát musíme prostě najít... Prostě musí... Nemusíme najít nic, ty se máš přestěhovat ke mně do bytu a všechno bude v pořádku. Musíš si uvědomit, že pokud chceme plánovat rodinu, děti a budoucnost, tak i pro nás, i pro naše budoucí děti je lepší, když budou vyrůstat prostě na vesnici, dejme tomu, prostě v přírodě a ne v nějakém velkoměstě, kde prostě je ruch, hluk a prostě... Takže jsou lepší komáři, bláto. Promiňte, Adriano, ale já si jenom myslím, že to, že nevaříte a naučíte se vařit, je jedna věc. To, že se neshodnete na společném filmu, muzice, divadle, knížce, to je druhá věc. To, že spolu vlastně nemáte společný přátelé, to je zase další segment. To, že... Máte takovou nějakou jinou, řekněme, hierarchii a představivost mezi mužem a ženou, kdo se o koho jak bude starat. Já jsem si myslel, že partneři se o sebe starají navzájem. To je zase další věc, ale bydlení to je přece ten základ. To je úplně ten základ, na kterým, když se nezhodnete, To je základ rodiny. Ale co, to přece nemá cenu, abyste spolu. Budeme mít nevím, dvě děti a budeme se tlačit v bytě? Když ty se můžeme stejně jak nastěhuješ můžeme... ke mně do bytu, víš to tak stejně dobře, jako to vím já nevím. Ale tady... nastěhuju, ale do té doby, než se postaví dům, a ne, aby jsme si udělali dvě děti a tlačili se či pokojovým bytě. Tak proč? Budeme větší když můžeme byt? Mít, když mu, ale tak, dobrý, tak budeme mít pětipokojovej byt. Třeba. Ale stejně se tam budeme tisknout. Proč bychom se tam měli tisknout? No tak když máš dvě děti, to jsou čtyři členové rodiny, že jo? A v domě můžeš mít pokoju, kolik chceš, můžeš tam, máš tam prostor. Ve městě mám taky prostor, budu si kam chci. Jo, prostor třípokojového bytu máš. No ale teď nejsem co jen jsem v bytě, ne? A že tam seš ty, to je tvůj problém, tak jdi na ten balkon, já už nevím, jak je to jinak mám říct. Tu nejde o balkon. Ale jo, chceš přírodu? Máš tam přírodu? Vidíme do celého parku. To vnímáme přírodu trošku jinak asi. To asi teda jo.
Co jste si představovala, když vám přistála SMS-ka, taková ta úplně první po tom týdnu, co jste se seznámili? No. Šla jste na kafe, tak jste věděla, že to je rande? Já jsem si zjistila o Tomášovi pár informací právě přes toho jeho kamaráda, vlastně co to je, nebo kdo to je, protože jsme opravdu pili ten večer v tom, na té diskotéce, v tom baru a moc jsem si nepamatovala, jestli jsme jako se nějak víc jakoby seznámili nebo ne. Takže jsem vlastně zjistila, co to je za člověka, jak pracuje. A tak. Tak to vás prostě, to vám imponovalo, že je z vyšších kruhů, teda, když to řeknu zjednodušeně. No. Já jsem sliboval překvapení a musím říct, že sice jsem si zapomněl brýle, ale zvládnu to. My, když jsme připravovali tady ten celý pořad, tak jako za normálních okolností by to bylo tak, že těch hostů by tady bylo víc. My zatím si držíme i kvůli mě takový ty pravidla, že zveme hosty jenom dva. A je to spojený se zdravím a tak. Ale důležitý je, že jsme se ptali. A shodou okolností mě přímo na mé mailové adrese přistál e-mail, který mi vyrazil dech. A teď já se maličko jenom vrátím v čase, než ten mail přečtu. Vy jste mi říkal, že jste se seznámili na diskotéce, že jste tam byl s přáteli, vy jste tam byla s kamarádkama, vyměnili jste si telefonní čísla a není na tom vůbec nic výjimečného, nic zvláštního. Pro lidi, kteří nedrží v ruce ten e-mail, o kterém mluvím a který jsem si vytisknul. A já ho teď přečtu a myslím si, že vy po prvních řádcích budete mít jasno a naši diváci budou muset asi ze začátku hodně přemýšlet, co se tady vlastně odehrálo. Ten e-mail, který mi přišel, tak má oslovení milý Honzo. Tenhle e-mail píšu už po čtvrtý a zatím ne a ne najít správný slova. Jak se mě může ptát, co si jako myslím o vztahu svýho bráchy? Protože moje kolegyně se napojila na vaši rodinu, maminku a tatínka, o kterých jste psal hrozně hezky. A nějak jsme zjistili, že máte bratra. Málem jsem vyhodil notebook z okna, když jsem si přečetl, že to spolu jdou řešit do telky. No co si o tom myslím? Že je to celý strašný. Chcete mi jako říct, že se vám Tomáš jako zapomněl zmínit, že chodí s mojí ženou? Já se snažím zachránit naše čtyřleté manželství, o jejich poměru vím. Adriana se mnou pořád bydlí a já musím poslouchat, jak se s Tomášem po telefonu štěká a nemůžou se dohodnout, kde spolu budou nejšťastnější. Já jsem náš byt kupoval pro nás, tak aby byla Adriana spokojená. To ona měla 1000 požadavků a celý je přesně podle jejich představ od nábytku přes výmalbu až po lokaci. Bylo mi to jedno, hlavně, že bude šťastná ona. Vždycky jsem ji miloval a chtěl jsem s ní mít rodinu. Teď ale už přes rok žiju v noční můře a čekám, kdy těm dvěma spolu dojde, že se k sobě absolutně nehodějí. Brácha totálně vytěsnil, že se s ním nebavím, ani já, ani rodiče. Tváří se, jako by to mělo časem prostě uklidnit, že by to mělo celý vypršet a podobně. Mimochodem, tatínek už s právníkem řeší bráchovo vydědění. To jim klidně řekněte. Jako, a to je asi všechno, co k tomu mám. Kdyby to semka netahal, tak to tady nikde není a ty normálně budeš dědit. Adam Tesař. Prosím? Adam Tesař. Vy máte bratra? Mám, no. A vy jste mi nějak zapomněl říct, že Adriana je jeho žena. No, a vy jste mi nějak zapomněl říct, že jste si vlastně nevyměnili žádný telefonní číslo, vy jste se v tom baru až moc dobře znali, vy jste věděli, kdo je kdo, vy jste byli akorát opilí, tak co to je za komedii? Vidíš to. Proč mi vyprávíte tady nějakou, jako vy jste se seznámila, vyměnili jste si čísla, když je vaše švagrova? No já se s bráchou jako nepotkávám, takže já jsem tam, prostě jsem jí v tom nepoznal, že jo? Vy jako chcete vystěhovat svého muže a nastěhovat se do... Můj muž už tam prakticky vůbec nebydlí. Proč jsi to vyhodila? No, on odešel sám, to není tak, že bych ho vyhodila. Mm-hmm. Tak já jsem mu říkala, ten byt je docela velký, tak my budeme s Tomášem mít prostě svoje místnosti a jeden pokoj ti dáme.
Jo, že budeme pěkně tak na hromádce, ne? No, s mým bráchou, kterýho jsem neviděl, nevím kolik třeba let. Třeba to potom změní, budem dědit, no, co myslíš, jasně. Že jim to všechno necháme zase? Jo, ty budeš dědit, ano, ty budeš dědit, ty jo. No, já se obávám, že váš tatínek dělá kroky, který se mu nelíbí ve vztahu, který jste vy tak nějak jako zařídil svému bratrovi. A obávám se, že dojde k naplnění toho, že vás rodiče vydědí. No, to já se pokusím nějak... A zrovna prostě, teďkom potřebujeme prostě každou korunu, ještě, Tome. Proč potřebujete každou korunu? Protože já ti prostě něco potřebuji říct a místo, aby jsme to řešili spolu doma. Co mi chceš ještě říct? Já myslím, že jsem se dozvěděl toho... Já jsem se dozvěděla taky docela dost. Vy jste se toho dozvěděl dost, vy jste mi měl říct spousty věcí dopředu. Vy jste je zatlouk, úmyslně. Vy víte moc dobře, že toto je žena vašeho já bratra. Já jsem si to neuvědomil v první... Jasně, byste si to neuvědomil, že spíte se ženou svého bratra, to je super. Tak říkám, já jsem ho neviděl možná 10 let, bráchu. Tomáši, pohádky si nechejte pro někoho jinýho. Váš bratr se sám snažil se svojí ženou dohodnout, že to celý, že s váma je nesmysl. A váš bratr taky pojmenoval to... že kdyby vy jste nebyl architekt a nebyl prachatej, tak o vás vlastně Adriana ani nezavadí. Já jsem se vás ptal, jako jestli máte ráda ty svalnatý vysoký, protože Adam je ten, který teda vypadá úplně jinak než jeho bratr. No, ale teďkom bude dědit i tu tvoji půlku. To se může stát, no, ale co jste chtěla štve, říct? Vy jste chtěla něco říct? Ještě jako, že ano, stav... protože já jsem ti chtěla říct, že do žádný vesnice nepůjdem ani nikam, protože já jsem 8 týdnů těhotná. Cože? Co jsi? Těhotná. To mi říkáš jako jenom tak, jsem těhotná, tady. A co to mám jako říct? No, tak... V televizi taková věc se říká. Ne? No ale tak když řešíme úplně všechno, ne? No tak jako zase úplně všechno tady neřešíme, jo? Tome, ale... prosím tě. Proč mi to řekla? Já ti to říkám. Já to teďka, promiňte, otočím trošku, ne, že by mě to nezajímalo, mě to překvapuje, ale... Proč vy jste mi neřekl, že máte bratra a proč jste mi neřekl, že jste s ženou? A proč vy jste mi neřekla, že spíte s bratrem svého muže? No, já jsem nevěděla upřímně, že se na to přijde, že jo, ale tak to nejsouvisí s tím, aby jsem se chtěla chlubit prostě v televizi. Ale u vás to byl plán. Ale tak, protože to všechno bylo úplně... Adriano, upřímně, zjednodušeně, se svým mužem, a teď mluvím s mužem, jste jezdili na společný dovolený, jezdili jste po koncertech. Chodili jste do divadla, zájmy jste měli společný. S tímto pánem nemáte společného vůbec nic, kromě toho, že vydělá asi třikrát víc než váš muž. Prostě je to smutný, je to tak, prostě Adam je krásný. Jste smutný, ano, jste smutný. Musím říct, jestli čekáte, že vám podám ruku, nepodám vám. Ne za to, jaký žijete život, ale za to, že jste nám lhal, mě jste lhal. Přátelé, na začátku dnešního dílu jsem vám sliboval překvapení, protože to se nestává v pořadu, jak to dopadlo často. Dneska přišel totiž ten, který v našem příběhu vůbec nefiguroval, tedy myslím osobně ve studiu. Adam, já jsem rád, že jste přišel. Dobrý den. Tak musím říct, že vás vlastně nebylo ani těžký přemluvit, teda, protože vy jste to jednak viděl v televizi, to, co se tam vlastně dělo, co vaše žena, teda, když to takhle řeknu, tam koulela za piklem s Tomášem. Ano, viděl a moc mi to nepotěšilo. To si myslím. Řekněte mi ale upřímně, když člověk takhle žije ten život, ono přece jenom zase poskočilo nějakých 5 měsíců, blíží se pomalu a jistě konec roku. Co to udělá s psychikou člověka, který... Vy jste nám napsal vlastně dopis, nebo mé kolegyni jste napsal už několikátý mail a tam jste vysvětloval, jak se ty věci mají. Co se od té doby změnilo? Od té doby se změnilo to, že manželka žije s bratrem, spolu čekají dítě. A to už by se mělo teďka někdy narodit už, ke konci roku. Ale moje žena pořád usiluje o ten byt, který je vlastně můj a chce se do něj nastěhovat a nechce se opustit. A já se s ní chci rozvést, ale ona je proti. Takže vy se tak jako... Ona vás blokuje vlastně, když to řeknu. Dá se to tak říct, ano. Počkejte, ale když nad tím přemýšlím, tak ona se nechce rozvést, přitom čeká dítě s vaším bratrem, se kterým teda žije někde teďka jinde, ale chce se vrátit do toho bytu. Přesně tak. Tam chce přijít i váš brácha. To je celý postavený na hlavu. Trošku absurdní, že? Jinými slovy, ona se s váma nechce rozvést kvůli tomu bytu. Přesně tak. Pořád doufá, že, no, věří, že by ho mohla získat a nastěhovat se tam se s mým bratrem a vychovávat něm to dítě. To je příšerný.
Víte, co se všechno může stát, jako když to vezmu, porodí dítě, vy budete platit ještě alimenty. Ve finále alimenty a takové věci, protože tam se nebude do začátku řešit, jak to je vlastně, koho je a podobně. To je potom všechno na soudech. Já vím, že to je absurdní situace a jsem strašně rád, že jste sem teda dneska přišel, jako že jste to přišel osvětlit vlastně, jak to všechno je. Jste říkal, že svoji ženu, a to jste říkal před natáčením, že jste ji vždycky hrozně miloval, ale teďka ji nemůžete přijít na jméno, což chápu. Tak ještě aby jo, jako miloval jsem ji nejvíc na světě, ale to, co provedla, to se neodpouští. Adame, to, že se lidi zamilují, to se prostě v životě asi stává. To se stává, ale jako... Co vás na tom štve teda vlastně jako nejvíc? To, že to je brácha, nebo že vám to neřekl? Nebo jak... Za prvé, že to je brácha, ale za druhé, že mi to neřekli. Jako, tak když už něco to, tak mi to aspoň mohli říct, oznámit a mohli jsme s tím nějak pracovat dál, ale když jsem se to takhle dozvěděl... Je to podlý prostě. Je to... Nechci říkat ani to slovo takhle do televize, ale... Rozumím. Jste říkal, že o své ženě až moc mluvit nechcete. Tak není že... moc překvapivé. Jasně, takže prostě vůbec kontakt, žádný nic, jenom... Nezajímá mě to. Jenom soudy. No a rodiče. Vy jste říkal, že rodiče se postavili na vaši stranu. Ano, stojí za mnou. V jakém slova smyslu? To je... jako z bratra chtějí až vydědit za to, jak se ke mně postane, nebo jak se ke mně chová a co proved, takže stojí za mnou a já jsem rád za to. Musím říct, že je mi až nepříjemný vám pokládat některé otázky, protože vím, že člověk na jedné straně je naštvaný, na druhé straně musí být hodně smutný z toho všeho, co se stane. Byť uplynulo už pár měsíců, tak přece jenom než se to asi vyřeší do té závěrečné podoby a já věřím tomu, že to fakt dobře dopadne, tak asi člověk nechce ani moc plánovat, ale vy jste na to všechno vlastně sám? Ano, jsem. A nějaká alespoň motivace, nová láska, nový vztah. Víte, ono se říká, že nový vztah vlastně pomůže překlenout ty starých jako chmury. Já to upřímně teďko ani moc neřeším. Chci být sám, vyhovuje mi teďko být sám, takže uvidíme, co bude dál. Neplánuji. Já bych vám strašně přál, aby ten váš příběh skončil dobře, protože děkuji. Už jenom proto, že se nestává často, aby přišel do, jak to dopadlo, ten, který vůbec ve studiu nebyl. Já vím, že jste byl hrozně nazlobený, to jste psal i v tom dopise, že vůbec ty věci tahají do televize, že to tam chtějí řešit. Na mě z toho mýho pohledu to působí víceméně jako alibi, že si chtěli udělat alibi. Pro... Taky si myslím, no, jako hnát to takhle do televize, nevím, přijde mi to takový zvláštní a nesouhlasil jsem s tím původně. Možná se chtěli vysmát vám, nevím. Za mě, za nás, myslím si, že můžu mluvit za diváky. Potkejte v životě tu pravou. Buďte opatrný, ať se vám daří a samozřejmě neslevujte z těch svých předsevzetí a byt nepouštějte. Doufám v tom, děkuju. Adame, zůstaňte tady ještě s námi, aby jsme se mohli rozloučit, ale já se teď rozloučím hlavně s vámi. Mějte se moc hezky, i přesto, že ten dnešní příběh zrovna hezky neskončil. Ať je u vás lépe.